Hezký podvečer. Dneska si probereme tři věci, hlavně se budu věnovat tedy jedné, těm dvěma spíše je tak nějak krátce probereme. Ty dvě, kterým se budu věnovat trošku méně, tak víceméně jenom velmi letmo, tak je Bo Joe a jeho takzvaný impeachment, který ustál, tedy hlasovalo se o Bo Joe-ovi. Boris Johnsonovi, chci říci, britském premiérovi, vyjadřovala se mu důvěra, jeho vlastní strana mu vyjadřovala důvěru, jestli tedy má dále vést stranu a vládu a on to ustál, tedy většina stála při něm. Samozřejmě jsou tam vidět už rebelové, samozřejmě, že část té strany, která vždycky byla rozštěpená a proti němu, tak je jasné, že ti byli proti němu. Zajímavé samozřejmě je, že Theresa May, která měla vlastně větší podporu tenkrát, když něčemu podobnému vlastně čelila, tak vlastně, přestože měla větší podporu procentuálně, tak vlastně to nedala a to bylo jednoduše, protože Bojo tam má prostě víc svých lidí. Vzpomeňme si, že Theresa May sestavovala vládu velmi oslabenou, konzervativci byli velice oslabeni tenkrát a aby vlastně vůbec mohli vést Británii, tak se museli spojit se svými konzervativními protějšky irskými, takže to byl samozřejmě velký problém pro ně. Takže Theresa May byla v jiné pozici, čili srovnávat to je poměrně jako absurdní, nejde to moc. I když ono vždycky člověk se neubrání jakému srovnání, takže asi tak, čili Bo Joe samozřejmě vede dál, Britové většinou nechtějí měnit, jak to říct, je prostě za Bo Joe a ať už se nám to líbí nebo ne, tak je nastavena nějaká koncepce celkově Británie a většina řekněme to takto, ne většina Britů, ale většina vlivných lidí potřebuje, aby Bo Joe fungoval a ta koncepce fungovala. I když ne všichni jsou s tím z toho jako nadšení, tak prostě já jsem to vysvětlovala už několikrát v mých minulých videích, je nutné, aby to tak fungovalo. Čili Bo Joe si myslím, pochybuji, že něco takového se bude vlastně opakovat. Myslím si, že toto volební období Bo Joe v podstatě dokončí. Tak víceméně na rok má teďko pokoj. Tak, a pak už vlastně budou volby, takže víceméně dá se říct, že to ustál. Tak, to je Bo Joe jenom tak, protože to se, o tom se mluvilo. Samozřejmě tak nějak to přišlo do oslav jubilea královského 70. vládnutí královny Alžběty II. Jejího veličenstva. Takže to trošičku vypadalo absurdně. Nicméně samozřejmě Británie v klidu pěkně oslavila. Vlastně ještě dnes něco probíhá. Takže oslavila toto jubileum. Ale myslím, že už na tom bylo vidět, že byly to samozřejmě velké přípravy. Samozřejmě pokud jste byli v centru Londýna, tak samozřejmě obrovské akce, průvody, kromě vojenských přehlídek a podobně, byl hezký maškarní průvod, který byl mimochodem, to bylo zajímavé, jednak jste si mohli všechno se dívat v pohodě, v klidu z domova. BBC to vysílala online a nejen ona i další stanice. A myslím, že tam bylo docela vidět, že úplně jako některé prostranství prostě nepraskala ve švech, jak se předpokládalo. Je to z mnoha důvodů. Samozřejmě i tak bylo v centru Londýna mnoho lidí a samozřejmě to bylo taková pobídka pro cestovní ruch, protože mnoho lidí bylo zvědavých na tyto oslavy, chtěli vidět královskou rodinu a královnu, která vždycky byla při těch příležitostech na tribuně. Samozřejmě královna sama už to nevydržela ze zdravotních důvodů, byla jenom někdy. Velice zřídka zastupovali princ Charles a princ William s rodinou. A samozřejmě prostě jediné, co bylo asi zajímavé, tak bylo, že se řešilo samozřejmě, jak si mají členové královské rodiny, jak jsou oblečeni. Samozřejmě přijel princ Harry s Meghan a svojí rodinou, takže samozřejmě se to řešilo to většinou přes bulvár. Neznám nikoho, kdo by je chtěl potkat, víceméně jsou všem ukradený. Ovšem na druhou stranu většina královské rodiny, obávám se, že ty oslavy vlastně, když to tak vnímám mezi obyčejnými Brity, tak jsou ty oslavy tentokrát vnímány tak nějak vlažně. Jednak hodně lidí přehodnotilo své priority během 2 let covidu a jednak
jak to říct, probíhá velká kampaň republikánů, aby královna byla tím posledním členem monarchie, který vládne. Nicméně, když se zeptáte řady Britů, tak i když vlastně už jim taky připadá královská rodina tak trochu vyčpělá, tak vlastně se bojí změn a respektive vám často řeknou, jako no, že s republikou mají svoji zkušenost, že už to jednou bylo za Cromwella a že to nedopadlo moc dobře, tak radši hod. Teda i když to není ideální, tak se zůstane u toho království. Ale myslím si, že do budoucna čekají Británii velké změny. Nemyslím si, že přijdou ze dne na den, ale myslím si, že monarchie jako taková už bude jiná. Jednak vlastně ono možná už by i za královny Alžběty byly velké změny, ale přece jenom pro lidi byla ta úcta k té vlastně staré paní a vůbec tomu, že to nějakým způsobem vlastně zvládla vést tu zemi takovou dobu, jo, těch 70 let. Takže taková úcta a také vlastně to, že královna se v podstatě nemotala takzvaně do mocenských záležitostí, nebo alespoň ne přímo a jasně, což u prince Charlesa je vlastně vidět velká podpora pro Green Deal v jakékoliv formě, ale tam je to dlouhodobá strategie, desítky let ještě předtím, než jakýsi Green Deal v Evropě vůbec nastal, takže tam je to jiné, ale je u něj vidět nějaký politický pohled, řekla bych, jo. Tak na rozdíl od královny se třeba setkal s Gretou a podobně, takže tam je jasný nějaký pohled, takže pro třeba lidi, kteří nemají rádi Green Deal, tak může být on problematickým, i když on vlastně není žádný aktivista, řekla bych, že on je spíš jako konzervativní zastánce těchto změn, takže tam bych se úplně jako neděsila, myslím si, že tam, já si nemyslím, že za prince Charlese čekají nás nějaké velké změny. Problematičtí jsou ovšem mladí princ William s Kate, tak velmi bylo vidět, i když byli velmi sporadicky se vyjadřovali například proti Brexitu a ohledně některých témat se také vlastně vyjadřují až příliš moderním způsobem, i když v rámci možností velmi kultivovaně, tak jak vlastně, ale řekla bych na hraně toho, co říká, co je vlastně jakoby zvykem u královské rodiny, abych tak řekla ohledně vměšování se do veřejných záležitostí. Takže navíc přece jenom nejsou bráni už vlastně jako nějaký, jsou bráni prostě trošku jinak. Jo. Pořád je to nějaká rarita, o které se píše v novinách a tak dále, ale vlastně už je to bráno jinak, takhle bych to asi řekla. I když vlastně z řady kauz v podstatě vlastně se vyvlíkly poměrně jednoduše a snadno, a to, že jo, v podstatě třeba aféra prince Williama, kdy vlastně víceméně zlé neoficiální jazyky říkají, že měl milostný poměr s jednou jejich vlastně paradoxně i dá se říct i společnou přítelkyní, kterou Kate vlastně vždycky je proti tomu teďko, aby se zvala ta dotyčná na různé slavnosti. Já jsem o tom už jednou mluvila, jak to je. Takže ta jejich jako šťastná rodina není úplně šťastná. Když vidíte teď je na té tribuně, tak vidíte prostě, že bylo to takové, bylo vidět, že ty děti se prostě nudějí teďko během těch jubileálních oslav, že jo, prostě samozřejmě posadíte tam děti, aby se odvrátila zrak od toho, že tam není královna. Všem ty děti samozřejmě logicky se nudějí, tak je jako jasný, že jo, tam musí sedět, chovat se slušně. Navíc je vidět, že jo, že Kate taky jako se přemáhá, ty rodiče, je na nich vidět prostě určitý jako pnutí. Kate, když se nehlídá, tak vlastně taky už nemá zrovna úplně, ona má hezký úsměv, takže když se hlídá, usmívá se, tak vypadá jako strašně šťastní všichni, ale ve skutečnosti si myslím, že když se na ně chvíli díváte, tak vypadají jako hodně ustraný rodiče, prostě tři dětí, i když mají tu chůvu a většinou, když jsou bez ní, tak vypadají lehce bezradní. Ale to je jedno, tak prostě nějakým způsobem se ty oslavy zvládly a ovšem přijde mi to trošku, to na mě působilo jako taková navoněná bída. Jo, oslavy byly, všichni se jako nějakým způsobem vyřádili. Na druhou stranu spousta lidí, které znám, uprchla z Londýna, protože bylo jasný, že bude přelidněný kvůli těm oslavám. I když si myslím, že nebyl až tolik, jak se podle mě čekalo. Tím, že se přidal vlastně ten jeden svátek, přidali se k tomu Bank Holidays z prázdniny a byly vlastně týdenní prázdniny, že jo, jsou
Británii vždycky touhle dobou jako školní, takže prostě hodně lidí, kdo ještě mohlo a nemohlo třeba cestovat za covidu nebo nechtěli platit testy za celou rodinu, tak vlastně toho využilo a udělali si vlastně letní prázdniny mimo, buď mimo Londýn, přímořských oblastech britských, anebo prostě mimo, že v Portugalsko, tak tradiční Španělsko, ty, nebo prostě jiné oblasti tradiční, kam Britové jezdí, takže víceméně ti, kteří na to trošku ještě mají, nebo prostě se jim přesunuli prázdniny, které si nakoupili minule, tak vlastně odjeli, takže víceméně bych řekla, že v Londýně zůstala chudina, která nemá na dovolenou a víceméně pak ti, kteří nemohli, museli se nějakým způsobem účastnit těch oslav a pak ti, kterým to bylo vlastně úplně jako všechno jedno a plus se nahrnuli turisti, pro které je to lákadlo, protože bych řekla, že ty oslavy nejvíc zajímaly novináře, média, zahraniční, třeba česká média, to zajímalo, řekla bych, víc než jako jako normálního jako Brita. Takže asi tak, třeba mi psala mi kamarádka, no, psali mi jako známí, říkali, jak užíváte prostě jako těch úžasných historických chvil, tak jako nemám pocit, že by to někdo bral jako historickou chvíli. Ono tak je tam takový trošku, no, ta královna působí trošku jako taková sobecká matka, která prostě oddaluje možnost, aby její syn byl králem, no, což má legitimní právo, že jo, ale prostě ona si to taky uzurpuje. Těch pohledů na to je spousta a když se zeptáte většiny lidí z Labour Party, hlavně těch, kteří jsou z toho jejího křídla, mimochodem jeho přišlo mi hrozně vtipný, jak Keir Starmer, předseda Labour Party, chtěl trošku jako popíchnout konzervativce, že jsou teď rozdělený kvůli Bojovi, že tam je vlastně jako odpůrný křídlo, který bylo jako vždycky, jo, to tam bylo vždycky, a teď jako možná výraznější, potom takzvaně v úzovkách impeachmentu Bojova, který přežil i ve vlastní straně tedy, tak vlastně jako on si chtěl přihrát političku a řekl, že je super, že je moc rád, že Labour Party je sjednocená, což mi přijde úsměvné, takhle je sjednocenější než za Jazzy, protože jako ty starší, ty ne starší, ale jako tradiční voliči Labour Party se jakž tak jako dali dokupy, i když spousta lidí taky ne. Už to není ta strana, která bývala před Borisem, před Jazzou, Jeremy Corbynem. A navíc tam zůstalo opravdu sice slabý z pohledu té strany, ale co se týče vazeb a určité ideologie a nasazení, stále velmi silné křídlo Jazzy Corbina, a nejenom Jazzy, ale i jeho bratra Corbina, jsou bratři. Tak akorát na rozdíl od bratrů Okamorových nejsou proti sobě rozdělení politicky, tak vlastně a ti jsou velmi, ti jsou takový republikáni, ti chtějí konec království, konec monarchie. Ti, kdyby šlo o to změnit fungování Británie, tak budou spolupracovat velmi blízce s republikány. Ale nemyslím si, že to je dneska na pořadu dne, jenom je to takové, řekněme, v tuto chvíli poměrně slabé křídlo, které ale je stojí za zmínku. Je dobré o něm vědět, abych tak řekla. Myslím si, že tajné služby je monitorují, ti, kteří pracují pro královnu a její rodinu. A nemyslím si, že od nich je nějaká velká hrozba, protože tady není pořád vlastně ta společnost je tradičně pro království a královskou rodinu, ať už si myslí o nákladech na královskou rodinu, cokoliv. Je to určitá tradice a je to nějaká stabilita v určitých poměrně složitých časech. Ať už si o té stabilitě myslíme cokoliv, jakkoliv kritizujeme. Takže tak bych asi shrnula asi to jubileum, tedy jubilí oslavy královny. Jsem ráda, že se konaly, je to fajn, ale myslím si, že královna už je na ní vidět, že už opravdu vlastně už ta královská hlava prostě nevládne a opravdu už by to měla předat princi Charlesovi. To je můj názor. Tak, asi tak. A na prince Charlesa já se víceméně těším, neboť si myslím, že je zároveň otevřený pro moderní svět, zároveň je dostatečně konzervativní, není to žádný aktivista a tak, takže psychopat na mě to tak teda nepůsobí, takže já doufám, že se brzo ujme vlády. A na rozdíl od své matky přece jenom ještě má, i když v pokročilém věku, dostatek sil. Takže to je můj pohled na současnou situaci Británie z tohoto hlediska. A teďko tedy se budu chvilku věnovat v tématu Johnnyho Deppa a Amber Heard, jeho bývalé manželky.
A to proto, že částečně právě souvisí s Británií. Jak jste si všimli, probíhal soud vlastně mezi ním a jeho bývalou manželkou v Británii a ten Johnny Depp prohrál. Nicméně jste si všimli, že česká média a řada českých komentátorů, kteří mám pocit někdy, že vůbec neví, o čem mluví, tak to aktivně komentují. A i když je vidět, že si vlastně celou problematiku vlastně pořádně neprostudovali a řekla bych, že vám předkládají pár určitých podivných omylů, věcí, kterým došly, aniž by vlastně znali pořádně anglosaské prostředí. Já se k tomu hned dostanu. Proč Johnny Depp prohrál a naopak v Británii a naopak teď vyhrál v Americe soud? Řada lidí se domnívá, že to je, nebo řada, všimla jsem si, že někteří čeští komentátoři nebo někteří lidé se domnívají, že to je kvůli tomu, že v Americe vlastně rozhoduje o vině nevině porota, kdežto v Británii ne, a bylo to na úrovni soudu. Je tedy britská justice méně spravedlivá než americká? Já si to úplně nemyslím, možná ano, možná ne, ale myslím si, že tady šlo ještě o nějaké úplně jiné věci, o jednu zásadní věc, o které Britové vlastně předtím de facto nevěděli a o které Američané se dozvěděli, protože s ní konečně vlastně právníci Johnnyho Deppa začali pracovat. Hned se vlastně k tomu podíváme. A tady ten případ, proč ho chci vyzdvihnout, má několik aspektů. Jednak je to MeToo, hnutí MeToo, a proto o tom chci hovořit, protože tento případ, tento verdikt, který byl, zatímco verdikt anglický podpořil hnutí MeToo, tak verdikt americký hnutí MeToo hodil doslova do něj naprostou bombu a řada lidí, nejenom žen, ale většinou žen, které podporují hnutí MeToo, je nyní úplně na dvou stranách. Jestli se domníváme, že naopak vlastně je toto voda proti hnutí MeToo, tedy proto, aby se vlastně neřešilo znásilňování žen a podobně, nebo takovýto vytahování z minulosti věcí, tak je to velmi dvojsečná zbraň. Já vám hned vysvětlím, proč. A jde teďko právě o to klíčové, a já bych řekla, že o tu klíčovou věc, která skutečně v Americe, americký soud nebo americké soudy vlastně pracovaly s tak důležitým aspektem, se kterým vlastně nepracovalo evidentně a podcenilo to. A je to velká chyba. A justice britská vlastně teďko je kvůli tomu taky teďko hodně do ní pícháno, bych tak řekla, protože udělali obrovskou chybu. A to se nazývá psychologické vyšetření. Zásadní moment, jestli jste sledovali, já jsem si tu práci dala, a protože mě to zajímalo. Všimla jsem si jednoho zvláštního aspektu, když jsem tak nějak jako pročítala, že mě na první pohled ten soud moc nezajímal. A Johnny Depp fajn, ale že by byla extra fanoušek, já nejsem moc extra fanoušek nikoho, moc si jako nemám žádný idoly, který bych si nějak extra idealizovala, i když mám pár svých oblíbenců. A na kauze Johnnyho Deppa mě fascinovalo, že vlastně asi to první, kdy jeho sestra svědčila o tom, jaká byla jejich matka, jakým způsobem se vlastně k těm dětem chovala. To ve mně, protože se zaobírám otázkami vlastně patologických, tím, že se zaobíráte médií, tím, že vlastně většina mýho života je média, novináři a podobně a politika, tak vlastně musíte do určitý míry se zaobíráte vlastně patologickými procesy, patologií a poruchami osobnosti. A v podstatě vlastně to, jak líčila jeho sestra chování k ním, jaké měla jejich matka, tak jsem si řekla, ježiš, tak to je úplně klasická jako hraniční osobnost a ještě vlastně jako narcistka, ať už jako klasická nebo skrytá, což ty skrytý jsou ještě horší. Většinou takový děti těchto skrytých nebo prostě klasických narcisů jsou většinou buď kodependenti, kteří si omylem nechtěně podvědomě vybírají zase narcisistní osobnosti jako partnery, anebo nebo narcisové, kteří vlastně sami dál, jsou ty golden kid, že jo, to jsou takový ty oblíbený, vždycky oblíbený dítě, když nějaký rodič má jakoby, ať vědomě či nevědomě, jedno oblíbený dítě a to druhý tak nějak jako víc odstrkuje, haní, nebo má vícero takových dětí, jak je tam většinou jakoby vidět, že z toho se většinou stane malý narcis, potom zase taky. To většinou, když máte v rodině narcise, tak většinou není jediný. A ten narcis si buď bere potom kodependenta, anebo si vlastně bere zase narcise. Takže většinou jakoby a narcisu a kodependentů, narcisů, kodependenti, to jsou ti hodní, to jsou ti skuteční oběti narcisové, jsou sice taky v dětství oběti, ale vlastně v dospělosti akorát, že kodependent je oběť, která vlastně
zůstává obětí po celý život, když to narcis je většinou oběť, který naopak se stává pak predátorem. Takže je to nehodlám o tom mluvit, nejsem psychiatr, psycholog a jenom doporučuji, najděte si prostě pod narcismus psychopati hraniční poruch osobnosti, najděte si je spousta portálů, jak spousta už i v češtině, jak vlastně s psychologové mají portály nebo vlastně organizace takové, tak i kteří mluví hlavně o narcisech, tak pak jsou vlastně takzvaní většinou kodependenti. Několik jich je, kteří mají velmi zajímavé vlastně projekty, YouTube kanály. Nebudu teď říkat jména jednotlivých z nich, ale já osobně minimálně nějakých 4, 5, 6 se mi teď vybavuje z hlavy, takže najděte si to podle toho a pokud se vlastně o tom chcete rozvědět vícero, protože vlastně obecně se říká, že vlastně vždycky jenom někteří, jako že jo, samozřejmě psychopat, samozřejmě byl třeba Hitler, ale paradoxně, když se podíváte na určité výpisy, tak vlastně z toho vypadá, že vlastně narcistickými sklony mohl oplývat pravděpodobně i Churchill, když se podíváme na jeho dětství, které bylo vlastně obdobně děsivé, akorát trochu jiným způsobem, jako třeba Hitlerovo, až na to, že Churchill je ten dobrý, jako ten psychopat, který vlastně naopak vlastně, jo, nebo Margaret Thatcher v podstatě vlastně de facto taky psychopatka narcistka, když se podíváme na určité erysy vlastně, které oni všichni tyhle, a samozřejmě Stalin zase na druhé straně, jo, psychopat, prostě oni jsou vlastně psychopat a skrytí narcisové, které vlastně na první pohled třeba nepoznáte, tak vlastně jsou to lidé, kteří někdy jsou to právě na té špatné straně a někdy na té dobré. Což znamená, že vlastně vy psychopat může být někdo, kdo paradoxně vlastně může pomáhat. Jo? Jo, vlastně ten Churchill, Margaret Thatcher jsou z mýho úhlu pohledu ti pozitivní psychopati, pak jsou ti negativní. Ono to zní trošku divně a jako popravdě řečeno možná budete mít pocit, že jako melu nesmysly, ale když půjdete do hloubky, podíváte se na jejich dětství, na způsob, jakým jednali s lidma ti lidé, akorát vlastně, jakým jim dá ta společnost možnost a nástroje, tak se vlastně pak projeví, ale jak říkám, jsou takoví, kteří jsou opravdu na té dark side a ten, který jsou jako na té dobré straně. Jo, oni ne úplně všichni psychopati vlastně, oni sice jako škodí svým bezprostředním okolí, ale svým způsobem mohou svým národům někdy vlastně jako významně pomoct. Takže ono to je to velmi, není to tak černobílý, jak to vypadá, jo, celý to. A teď proč o tom mluvím, dostanu se k Amber Heard. Amber Heard, pokud si pustíte vlastně a to, co bylo přelomové na jejím rozsudku nebo na jejím soudu a ten moment, kdy tam byl, na který mě, a proč mě vlastně teda, já jenom říkám, že vlastně to, jak ta sestra Johnnyho Deppa popsala jejich matku, tak jsem si řekla, hele, to je zajímavý, tak buď Johnny Depp je buď narcis, psychopat, anebo vlastně, nebo to bude kodependent. Mimochodem někdy bývá situace, kdy i dva narcisy jsou jako partneři, takže on to není, on to je strašně složitý. Jo. Ale že jsem neviděla nikdy dva kodependenty, že by byly jako vždycky ten kodependent, pokud se toho není vědomý, že je kodependent, tak většinou jako si podvědomě pořád hledá toho druhého narcise do páru, dokud nepochopí, že nesmí, že to je přesně ten partner, od kterého musí utíkat. A Johnny Depp zřejmě je tady z toho, co jsem pochopila, kodependent. Každopádně tak či tak maminka jejich měla klasické rysy a on si pravděpodobně hledá tu druhou maminku. Každopádně minimálně u Amber se mu to povedlo. A právě když jsem potom sledovala ty jednotlivé výpovědi, tak úplně úžasný je, puste si tu psycholožku, já vám dám pod video s ní, je to tedy v angličtině, takže on je to fakt dlouhý, jo, vlastně jako ona popisuje vlastně, co všechno ta porucha a ty poruchy dělají a pak vlastně víceméně řekne, co všechno z toho ta Amber vlastně má a jak vysoký procent to vlastně má ty a má tyhle z té poruchy, je vlastně, má poruchu osobnosti. A problém vlastně je u těchhle z těch lidí, kteří mají poruchu osobnosti, že jsou v podstatě patologičtí lháři a de facto ve všem lžou. Ten problém potom byl, že právě v Anglii se de facto všechno, co řekla Amber, tak se jí věřilo, když to u Johnnyho, protože jako žena, jakože oběť, do které se vlastně vsadila sama, když to vlastně u Johnnyho Deppa, naopak vlastně ten se bral jako ten skutečný zlý násilník, že jo. Takže vlastně teprve poté v Americe Amber žaloval a potřeboval vlastně se očistit, že jo. Zajímavé bylo, že nejenom ta psycholožka všechno to, co řekla o Amber, tak vlastně poté i ostatní policistka na Americe bylo zajímavé. Takhle, ať se z toho vymotám.
On je to totiž jako složitý hodně. Ten problém byl, že se říká, a že dokonce i řada českých odborníků, kteří, což vlastně většinou nejsou ani odborníci, jsou prostě jako novináři nebo tak, kdo všechno to komentuje, prostě nebo filmoví recenzenti, to jsem musela, jako jsem se fakt smála, jako složitou věc a prostě komentují to lidi, kteří tomu kulový rozumí. A takže prostě oni... ten vtip byl v tom, že došli k názoru, což samozřejmě jako přejímají z některých anglosaských médiích, ale už to jakoby si nenašli protistranu pořádně, že tito lidé, určití lidé, tady budu říkat, tak to se domnívají, že, ten, že ty rozdílné výsledky soudů byly proto, že v Británii tedy soudil soudce, když to v Americe porota, která byla v průběhu líčení, protože to trvalo několik týdnů, ovlivňována tím, co se psalo v médiích. Ano, toto samozřejmě může být také důležitý aspekt, ale pojďme se na to podívat pořádně. Soudce. Kdo byl soudce v Americe? Jo? Pojďme se podívat právě na ten americký případ. Byla to žena. Psycholožka, psychiatrička, která vyšetřovala Amber, byla žena. V podstatě vlastně policistka, která zasahovala u Johnnyho Deppa, když ta psychopatka jeho zavolala, že on jí nějakým způsobem fyzicky napadá, tak ta u té se ukázalo, že to byla také vlastně žena, policistka. Policistka byla tedy také žena a vlastně v podstatě, když jste dávali dohromady tu kauzu, tak se zjistilo, že víceméně pokaždé, když volala Amber policii na to, že jí napadl její manžel, tehdejší Johnny Depp, tak se vlastně zjistilo, že zranění si vlastně ona udělala sama, dokonce ještě poranila Johnnyho Deppa. To je ta klasická prostě hysterionská porucha, kdy jsou tito lidé naprosto hysteričtí, udělají z těch, vlastně sami se poraní, ještě poraní druhého. Takže vlastně zjistilo se, že všechno naopak ona zraňovala jeho, ona byla agresivní vůči němu. A on vlastně vůbec nebyl agresivní vůči němu. Také v případu svědčila modelka Kate Moss, vlastně prostě svědčila jeho ještě předchozí vlastně partnerka Johnnyho Deppa, která naprosto jasně vlastně Johnnyho Deppa vykresla, že nikdy jí nic zlého neudělal, naopak jí ještě třeba pomohl. A tak to vlastně najednou jste viděli celý soud a pak bylo najednou vidět, jak si Amber neustále odporuje, lže a má o sobě úplně zkreslené mínění. Nejvtipnější bylo, když potom skončilo celé to řízení, kde jí uznali ve všech bodech obžaloby vinou, tak ona prostě vydala na svém Twitteru prohlášení, kde opravdu je vidět, že je úplně mimo a psala tam, jaká je to prohra pro všechny ženy, mýtů, které jsou prostě nějakým způsobem jako perzekované, ničené manžely. A to vám teď se k tomu vlastně dostaneme. Takže já vůbec nechápu, jak je možné, že anglické soudy prostě opomenuly vyšetření. Já se přikládám, aby pro příště bylo vždycky, když je jakákoliv aféra mýtů, znásilnění podobně, tak aby tam proběhly specializované vyšetření na hraniční poruchu osobnosti a narcismus a tyhle ty patologické rysy. A jak oběti nebo označené oběti, tak i agresora, protože se můžeme dozvědět mnohé, protože je nutné opravdu tohle udělat, protože toto jsou jako patologičtí lháři. Nejhorší je, že nemůžete vzít ani pod detektor lži, protože oni se domnívají, oni vidí zkresleně svět a sebe vidí jako oběť a vlastně neřeknou vlastně o sobě pravdu, protože se domnívají, vidí zkresleně. Jo? Ona se opravdu vidí jako oběť, prostě tak toto je. A vůbec nechápu, jak je možné, že anglické soudy v tomto selhaly. Takže vlastně teďko má Anglie v tomhle špatnou pověst, že v podstatě v Anglii se nedostanete spravedlnosti. A ono se dostanete spravedlnosti, když máte dobrého právníka. Že? A tam je ještě hlavně důležité vědět, že vlastně tyhle ty hraniční poruchy osobnosti vám nemusí vůbec poznat normální klasický psychiatr, psycholog, ale pouze ti specializovaní. Jo? Protože narcisové jsou velmi, velmi manipulativní lidi. Na první pohled zvláště ti skrytí působí jako většinou, často byste to do nich vůbec řekli, jo. Sami opravdu působí jako oběti, jsou to většinou takový ty lůzři klasický, prostě i životní klidně. To ani nemusí být, jo, protože narcistická porucha je vlastně většinou o tom, že ten člověk si hluboce vnitru je vědom toho, že je totální shit,
často má vlastně i pravdu v tom, ale vlastně ale zároveň má pocit, že on je permanentní obětí a že on si zaslouží něco lepšího, že je něco lepšího než ostatní lidé. Je to opravdu, jako to nejde vylíčit prostě v jednom pár minutách, tak to jo, takže to nemůžu řešit, ale co chci k tomu říct, tak je, že to je opravdu velký problém a mělo by se s tím pracovat a to je to, co teďko řeší hnutí mýtů. Protože Empro to samozřejmě celý vzala, jakože ona přece nebojovala za sebe, ale za všechny ty ženy. Zajímavé je, že ty ženy se na ní teďko vrhly a řekly, vyčítají, že vlastně ona zničila úplně vlastně celý hnutí mýtu, protože teď se bude o všech ženách, které nahlašují cokoliv takového znásilnění a podobně, že se bude o nich myslet, že jsou to narcisky, což teď se ukazuje, že pravděpodobně nějaké jsou, protože vlastně to je způsob, Amber vlastně tím na sebe přivolávala jednak pozornost, protože narcisové milují, když jsou v centru dění, že jo. Zároveň vlastně si to vyřídila se svým bývalým, který si dovolil od ní odejít, protože zjistil, že je prostě totální shit, ta ženská. A teď je tam vlastně ještě samozřejmě právě řada vlastně dalších problémů, že ona vlastně nakonec se ukazuje, že neustále lhala, že z toho minulého řízení, jak vyhrála na Johnny Deppem peníze, tak vlastně měla dát charitě a ty nakonec vlastně nedala vůbec, takže ty jsou na ní taky naštvení, že se tam nejen ukazuje, že vlastně je vlastně totálně mimo. Doufejme, že už nikdy žádná produkce neobsadí tak, jak ona to chtěla zničit Johnnyho Deppa, že jo? Který samozřejmě po vítězným rozsudku soudu okamžitě odletěl do Anglie, kde má teď vlastně do Sheffieldu, začal tam koncert, že jo, a fanoušci a samozřejmě tam má v Sheffieldu, ale vlastně ve všech těch oblastech Británie má teďko velké ovace, které možná přehlušují to jubileum královny, protože vlastně lidé to berou, on je vlastně dvojnásobná oběť, protože vlastně ještě bere se to vlastně, že Anglie mu ublížila, takže je to takové jako že si evidentně užívá, že Britové teď mu ukazují vlastně takovou omluvu, že u nich se mu nedostalo spravedlnosti. A naopak vlastně soudy nahrály psychopatce. Takže nicméně pojďme ještě k tomu mýtu hnutí. Teďko se vlastně řeší, co teď jako dělat. Jednak tedy jednak to hnutí mýtu funguje tak, že třeba Amber dala cokoliv a už se to ukázalo ještě i u jiné známé youtuberky, že oni prostě dají něco, že někdo je jim něco provedl a dají to prostě na sociální síti a tam se to šíří. A samozřejmě ty ostatní a lidé na sociálních sítích jsou, někteří jsou, bohužel řada lidí je hysterických a než si ověřit věc, tak ji automaticky šíří. Už se prostě zjistilo, že některé ženy si malují třeba krev a nejen ženy, že si malují prostě krev a jak jakože dělají, jak je vlastně něco, že to už jsme měli tady nedávno, taky taková aféra byla a vlastně pak se zjistilo, že vlastně ne, že prostě ta dotyčná si to, ta žena si to chtěla vyřídit se svým bývalým, že se s ní rozešel, dokonce snad, že jí podváděla, byla na ní naštvaná a tak dělala, jakože jí fyzicky likviduje. Jako jasně, jste na někoho naštvaný, ale to neznamená, že můžete přisuzovat něco, co vám neudělal. Takže teď se řeší jako ano, me too, fine, ale vlastně možná asi by bylo počkat vlastně s těma šíření věcí dehonestace těch osob až vlastně po těch soudech. Jo. Takže myslím si, že tohle bude velký obrat, protože me too hnutí teďko začalo procházet velkým otřesem, protože řada žen je tedy naštvaných, protože najednou se ukazuje prostě, že mezi těmi skutečnými oběťmi samozřejmě jsou narcisky, kteří se chtějí ukazovat, protože kteří vlastně vidí tu možnost, prostě chtějí, tak zjišťují, že když napíšou, že jsou mýtů, takže vlastně jim taky, protože narcisové totiž nečerpají jenom z obdivu, ale klidně i z lítosti, z čehokoliv. Oni jako houby nasávají negativní emoce a narcisů je ve společnosti obrovská spousta takových těch skrytých zvláště, jo. A takže vlastně teď je nutné opravdu, asi zřejmě budou se vyšetřovat na narcisismus veškeré oběti a i agresoři a tak dále. A navíc ještě vlastně se teďko, a to je zajímavé, že potom volají ženy, že se vlastně ukazuje, touto aférou se vlastně ukázalo, že nejenom ženy jsou oběťmi, ale vlastně muži. Johnny Depp je pravděpodobně první velkou obětí v rámci mýtu mužskou. A to je totiž ještě jedna přelomová věc. V Británii například, a myslím, že i v Česku je nějaká organizace na podporu vlastně mužů, kteří jsou oběťmi, ale problém je, že muži vlastně jsou většinou nechtějí přiznat, že jsou oběťmi. Často jsou to i takoví muži, kteří nejsou třeba oběťmi vysloveně na první pohled,
ale až na druhý. Velmi často jsou to takový ti muži, u kterých si řekneme, hele, ty jsou pod pantoflem, ta žena je třeba netýrá fyzicky, ale psychicky, jo, jsou to takový ty ženy, které mají doma všechno jako pod palcem a ten muž musí všechno souhlasit se vším, jinak se s ním pořád hádají. Většinou velmi hádaví ženy, které vlastně nenechávají druhýmu prostor, tak jsou narcisky. U mužů je to jako jasný, tam to většinou vidíte, že jsou ty agresivní muži, jaký ty submisivní manželky. Jakmile vidíte nějaký pár, kde jako, který není rovnej, a kde jakoby jeden má navíc, ať už je to muž nebo žena, a ten druhý je výrazně submisivní, tak většinou ten druhý partner, většinou to bude pravděpodobný znak, že to je narcis. Tak asi na to by se mohlo dávat pozor. A problém je prostě, že ti oběti, zvláště muži, opravdu to neřeší a měli by. Měli by. Protože když dlouho neřešíte nějaký trvalý stres, pod kterým žijete, tak vám z toho může dovést k rakovině a dalším nějakým sebezničujícím třeba věcem. Takže tohle je teď otevřelo. Johnny Depp je vlastně první uznaná oběť mýtů a řada žen se přimlouvá, aby vlastně se to mýtu otevřelo i pro muže. Takže ono možná je docela zajímavé, že budeme pozorovat tento proces, je tak zajímavý tím, že jednak ukázali, že na dvou kontinentech můžete dostat různý rozsudek, jednak bohužel špatně pro Anglii a jednak vlastně to, že i muži jsou oběti, což se jako vědělo, to je jasný, ale vlastně se to tolik neřešilo. Většinou poznáte tu pravou oběť, že vlastně nemluví o tom, co se jí stalo. Většinou ty co nejvíc křičí, tak to jsou většinou a nejvíc si užívají pozornost, tak to jsou většinou právě, vypadá to, že to budou, alespoň co říkají psychologové, tak tam většinou pozor na to, že jsou to ty narcisové, protože ta skutečná oběť spíš jako jde a spíše to řeší jaksi s psychologem, psychiatrem, policií, takže tam je důležité mít, aby vlastně ta oběť měla podporu z těchto těch stran a většinou nechce mít mediální podporu. Čím víc tedy evidentně nějaká oběť usiluje o mediální podporu, tím se pravděpodobně jedná o oběť takzvanou s poruchou osobnosti, která může být na druhou stranu obětí, ale taky vlastně nemusí. Takže ono je to, že jak jsem vám říkala, jsou opravdu různý, jak jsem dávala mimochodem moje oblíbence, já mám Winstona Churchilla i Margaret Thatcher velmi ráda, takže jsou to velmi dobří, podle mě, konzervativní politici. Já vím, že levičáci teď se už klídnou, máte pravdu, vy máte zase svoje vzory, takže, ale jsem si o nich vědoma, že nejsou normální. Velcí politici nikdy nejsou normální, to prostě tak. Ať ti, kteří jsou na dobré nebo špatné straně, to je jedno. Takže tak to bych to asi uzavřela. Je to takové depresivní povídání o psychopatech. Jsem ráda, že ten soud takhle, ono by se o tom dalo mluvit ještě podrobněji. Pokud vás vlastně tohle zajímá, tak si to podrobně řešte. Teď se samozřejmě řeší, že Johnny Depp chce nějaké peníze, vlastně, které prohrála a bude muset zaplatit soudní výdaje. Amber, která tvrdí, že nemá, no ani nebude, protože lidé už ji nechtějí vidět. A ještě vlastně jsem chtěla, a navíc vlastně má ještě ve své péči snad dceru, takže dítě, takže to by taky vlastně psychopatka matka, jsem se dává, jak to s tím budou řešit, prostě jako chrání její dítě před ní. Protože to, co dělá Johnny Deppovi, může začít, nebo dělala, nebo svým třeba předešlým partnerům, který vlastně o tom ani nemluví, tak může dělat. Takže já si myslím, že ještě vlastně v tomto je, a ještě jsem právě chtěla říct, že jak se to svaluje na to, že vlastně ta porota byla ovlivněna médií a veřejným míněním, tak já vám garantuju, že ne, protože řada lidí právě sledovala ty procesy, několik médií vysílalo v přímém přenose. Se vysílal veškerý ty výpovědi a lidi se koukali přímo na ty výpovědi. To neznamená, že si to brali jenom z médií. A popravdě, když jste to prostě viděli a pak jste viděli tu Amber, jak lže a jak prostě snad ani slovo neřekla fakt pravdivý a teď se různě jak vykrucovala, jsou ty, co vždycky dávají tu stranu na stranu, už jsem z toho taky zbubla. Tak jo, to jsou prostě věci, které ty lidi viděli a vidět ten v přímém přenosu ten proces. Si myslím, že tam nebyl žádný prostředník média, která by vám to ještě měnila, tudíž myslím si, že tahle vlastně domněnka je úplně prostě lichá a vychází z toho, že vlastně lidi, kteří to soudí, už moc neznají to anglosaské prostředí nebo vlastně vůbec nevnímají, co se doopravdy jako děje. Takže pozor, ideální je opravdu dívat se na všechny věci přímém přenosu i na tiskovky a tak dál. Vždycky si dělejte vlastní názor, abych tak řekla.
A já taky doufám, že tedy pokud sociální média budou regulovat různé politické nástroje, názory, dají pryč prezidenta, dali pryč třeba Twitter, smazal, že jo, Facebook Trumpa, tak myslím si, že tedy by měli vlastně veškerý, všude, kde bude takovýto hashtag bude MeToo, tak by měli mazat taky, protože to znamená, že v podstatě pokud to nebude soudně prokázaný viník mýtů, tak by se vůbec neměl na sociálních sítích projevit. A já si myslím, že na to teďko bude taky vysoký tlak, protože vlastně tam je presumpce neviny. A v momentě, kdy jsou schopná sociální média smazat prezidenta amerického, tak by měli mazat i další lidi a psychopaty. Donald Trump je pravděpodobně taky psychopat a narcist, to je jako jasný, patří podle mě do té roviny těch co mají pozitivní vliv na národy, že jo, Thatcher a Churchill, takže, ale určitě psychopat taky je, jako, to je jasný. Ale jak říkám, prostě některý psychopaty musíte brát na milost, protože udělají to, co vlastně normální lidi nedělají a pořád jsou lepší než ty, některý ještě horší. Takže toto je něco, co já si říkám, je velmi kontroverzní, zkuste to brát s rezervou. Vy víte, že já říkám pouze svůj názor, který je utvořený na základě daných informací, které mám, anebo jsem si udělala na základě většinou poměrně dlouhodobého pozorování, ale mám je v tuhle chvíli a je možné, že nemám některé další informace, které by veškeré věci, které jsem říkala, úplně prostě změnily a tak to je. Čili berte moje informace s rezervou, čerpejte ještě z dalších zdrojů a dělíte si svůj názor sami, ne podle mého. Ale toto je moje taková jako můj příspěvek do diskuze. Mějte se hezky den vám přeji Janina z Londýna.